čauky mělky, honky tonky, tak vlastně dělá režim, čauky mělky, honky tonky, a jsem tady hodně videa, a v tomto videu budu pít, tady to je to pití, budu v kve, mogu, mogu, yeah. A ještě tady ten monster. Takže, tady mám to pití. Modroučké, borůvkové, mogu, mogu, oh yeah, oh yeah. Žádnej. Takže půjde. Cheese, cheese. What I just... To bude vynikající pití. To je kokosová růžení. Asi dám, to je kokosový. Borůvkový. To je borůvková, podrá. To není okrán. Okrán ne. A je tam sklemáňa. Nikdy to nemá chybu. Bude tam si přehrali hezký. Nice. Oh, yeah. A teď jdu. Já ten sluneční monster. Sluneční monster. Sluneční monster. To je tady skvělý sluneční monster. Chvilku se odpočinu. Chvilku se odpočinu na to. Sluneční monster bude stát za to. Kanej. Cheers, cheers. Je vynikající, já nemá chybu. Parádička zká. Yeah. Mě je vyslážený. Paráda si sysimo. Ale já. To je fakt pohodnete. Když to dopiju. Poslouží. Konce. To musím trošku upravit kalaty. Aby mi nefoukalo na zána. Musím tam srnat bundu. Bundu si tam srnám. Už mi na zána nefouká. Už je to v pohodě. Kdo pít ještě toho slunečního monce? Co takovou pověd tam co? A ty tam sklimáry jsou fakt dobrý. Je tam sklimáry, jestli to jsou růžen. To je tady mazec. Je to totální mazec. Totální mazec. Je. Chci to dopít. Chci to dopít, je to parádní. Yeah. Dobrý monstříček. Ještě tam je trochu. Ještě tam trochu je, no. Takže poradit. Nejvíc dobrý monster, prostě skvělej, yeah. Yeah.
Takže slyším, jo. Já jsem pojím, jsem mi párkrát stal, když jsem se dával dřív, tak jsem pojím viděl žlutě. A to bylo zajímavý. Tak lidi, takže lidi, já rádžem, si jsem chtěl zloučit. Teda dejte lidi komentáře, lajky, odměny. A já rádžem se s vámi loučím, tak si dejte číslo za tut. Dejte lidi komentáře, lajky, odměny a já rádžem se s vámi loučím. A v pondělí budu počítat, že já subscribe. V pondělí budu počítat. Takže si budu moc, takže budu už moc natáčet nějaké hry. A moc na to těším. Tak si mějte, čus za to bus, mějte se, čus za to bus, subscribe. Subscribe, yeah. Mm-hmm.